Šau to lidi, tady Mavik, vítám vás u nového videa a toto video bude další elephant story. Tentokrát tu mám sloního samce Morris. Morris se narodil 16.6.2001 v zoologické zahradě La Palmyre v, ve Francii. V sedmi letech, kdy jsou samci nez, už trochu jako nezvládatelní, odcestoval do zoo v Nebo do přírodní rezervace El Castelo de la Guardas poblíž Sevy v Tom ve Španělsku. A tam uh, žil do roku 2014, kdy začal svoji cestu do zoologické zahrady v Amersfortu uh, v Nizozemí v nizozemí se potkal se třemi samicemi a stal se otcem tří mláďat všechna krom Thaba s ním žijí v zoologické zahradě v Amersfortu do které bych se chtěl podívat Morris je fakt majestátní samec a já doufám že se vám tato Elephant Story líbila, pokud ano, dejte like, odběr, zaškyněte si zvoneček, followujte moje sociální sítě, sledujte další videa a čus.